co ty pak radíš třeba svým klientům konkrétně, protože to je taková častá věc, že se stane, že někdo jim tam začne pod příspěvkem, obzvlášť, že se třeba tolik nedaří, nadávat, hejtovat a tak dále. Jaký je tvoje doporučení? Seš proto rozvíjet tu debatu anebo tyhle ty hejtry ignorovat? Měli jsme konkrétní situaci s Tomášem Vaclíkem, kdy vlastně v zápase proti Portugalsku on tam měl takový nešťastný střet s Cristianem Ronaldem, z mýho pohledu naprosto nezaviněný, ale tím... Pak tekla krev z nosu, ne Ronaldovi nebo něco? Tekla mu krev z nosu, ale byl to prostě normální souboj, který se v rámci toho sportu stane. A tím, že je to prostě globální hvězda, tak hnedka po zápase jako strašný nálet agrese a negativity, ať už do komentářů nebo do soukromí zprávy, ale nejenom jemu, ale i třeba manželce. A to už mi přijde, že je opravdu za hranou, že prostě ten člověk s tím jako nic neudělá. A tam prostě jsme řekli, ale odpoj se od těch sociálních sítí, dej tomu 2-3 dny a ono to zase ulehne a bude se řešit něco dalšího. Ale v ten okamžik je podle mě strašně těžký se od toho odprostit, protože ať chceš nebo ne, tak nějakým způsobem tě to ovlivňuje. Odevřeš noviny a vidíš to tam na první stránce, to samé na těch sociálních sítích. A tím, že to je ještě takováhle hvězda, tak se to samozřejmě dostane i do zahraničí. Takže to není nic příjemného, ale kdyby se s těma lidma chtěl nějak hádat, tak to nemá, tam nevyhraješ. Takže to nemá cenu to řešit.